Čaute lidi, vítejte u dalšího videa a dnešní video bude týdenní úklid klec, bude to speciál za 50 odběrů, tak snad se vám to bude líbit. Jako první věc si odendrám ten plastový horek z té klece. Potom vyndám všechny věci, jako mrkvičku, řetkvičky a misku z klece. Poté vyndám záchod a vysypu ho do tašky, kterou potom vyhodím do popelnice. Stává, že tam zůstane takovýhle, přilepený tomu, tak to tam schrabu ještě do té tašky. Když už to mám nějak udělaný, tak to jdu mít na záchod. Na záchodě to důkladně promiju. Opření jsem si přidal peletky. Jak dodělám záchod, tak všechno, co je v kleci, zametu smetáčkem a lopatkou a vyhodím zase do toho, do té tašky, kterou potom vyhodím do popelnice. Tak teď už přidám jenom věci, co byly v kleci, že záchod, misku, mrkvičky a řetkvičky. A přidám seno. Kdybyste se ptali, proč nemám senník, tak to je kvůli tomu, že Kája je od malička zvyklá, že nemá senník a mě to i tak vyhovuje a i taky. Horní plastový vy a už budu mít hotovo. A mám hotovo. Snad se vám video líbilo, určitě nezapomeňte dát like, odběr a sdílet. Čau.